Janča Novotná má za sebou úspěšně 7 boj v Tampere, tak jak byste zhodnotila ten druhý den? No nic moc, dálka mě zklamala hodně, ale technicky jsem na tom byla dobře, rychlostně taky, do mě selhával kotník, no, takže to se musí vyřešit, ale jedeme dál. Oštěp, trochu jsem se bála po těch prvních dvou pokusech, kdy to bylo kolem 30 metrů. Trenérka se bála, že budu se chodit kanálama, tak jsem se zasnažila a 38 krásnej a 800, to jsem se musela kousnout a snažila jsem se co nejvíc. Nakonec je to tady 13. místo, tak budete spokojená? Jo, to je taťkova šťastná 13, takže dobrý. Jela jsem sem na 15. místě, asi jsem měla navíc, ale já si myslím, že je úžasný se sem vůbec dostat a závodit, jsem za to strašně vděčná. Takže já 13. místo beru všema 10. Tak děkujeme za rozhovor a hodně štěstí dalších závodů. Děkuji.